Daniel Přikryl se v červenci roku 2016 účastnil letního tábora Jitřenka. Jednoho večera se jeho kamarád zranil, nešťastnou náhodou rozbil skleněnou výplň dveří a pořezal se. Daniel kamarádovi poskytl první pomoc a přivolal dospělého zástupce tábora. O jeho činu se dětský domov, kde Daniel bydlí, dozvěděl až z poděkování od vedoucích tábora. Já jsem jako tak nějak zvyklý se nějak něčím chlubit, že jsem něco udělal nebo tak, no. Mně to přijde, že to nikoho nezajímá. Já si myslím, že on tomu nepřikládal žádný velký význam. Jo, že ho vlastně ani nenapadlo, že udělal něco důležitýho. Já jsem s ním potom i o tom mluvila a on říkal, že ho ani nenapadlo, že by o tom měl s někým mluvit, že mu to nepřišlo až tak jako úplně důležitý. My jsme šli z odpoledního programu do chatek a kamarád tam zabrknul o schody a naletěl jednou rukou do skla, druhou rukou se opřel o stěnu. Všichni vylítli z pokoju, nic neudělali, ale pak jsem vylítnul já po nějaké době a zatlačil jsem mu palcem na tu ránu a kamarád mezi tím podal ručník a zavázali jsme mu to a jiní kluci ho odnesli dolů za zdravotnicí. My jsme se ho pak na to ptali, jak věděl, co má dělat a on nám říkal, že se to naučil tady. Děti měli školení od Červeného kříže a Danda říkal, že to ví odsud, jak se to dělá. Nám to dřív říkali ve družině, kolem té třetí třídy. Pak jsem věděl nějaký ty akce ve filmech. A jinak jsem to udělal tak nějak instinktivně. Já bych to přál určitě všem, kdyby zažil nějakou takovouhle situaci, aby se nebál a taky k tomu takhle nějak přiskočil a pomohl. Danda od začátku, co jsem přišel, tak byl slušný kluk a ochotný pomoct. Pro Daniela je odměnou už samotné předávání cen. Těším se na to, že tam bude moje rodina a uvidí, že jsem něco dokázal. Jsem rád, že tam bude moje babička a můj nevlastní děda. A těším se, že mě tam takhle uvidí.